Jdeme na hody. Yeah.
Co se děje? Ten poštář, jiný ten poštář. Ne, jo. Ne. Jo? Ne. Jo? Ne. Jo? Ne. Jo. Ten poštář je důležitý. A přivedu taky mamku. Ale jak se to... Ne, jak se to bolí, no. Já jsem tam viděla dva.
skoro nic. Já chtěla jedno červené. Malé! Kubi, taky víc. Já jsem malý zadníček. Ne, Pavlíčle, zle ho nejvíc. Říkal jsem, že jsem ho vynesl kopovaníček. Pavlíčka těla ráda. Kubička chtěla jedno červené. Ale máš jedno víc. Ještě do. Za postuště na dvore. Babička, držte! Tak Tak, tak to ti musí něco dát. No, hezky jsi to říkal, moc hezky. To dělá málo. Málo. No? Jo, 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 jo